Opakování, vzájemná poloha bodu a přímky, cvičení 3B, přečteme si zadání. Vyznačte bod C a narýsujte pět přímek K, L, M, N, O, které procházejí bodem C. Tak nyní, aby se mi to dobře rýsovalo, narýsuj ten bod C někde uprostřed. Vezmu si pravítko, Malinko si ho protáhnu a přiložím pravítko tak, aby procházel la přímá čára. Přímo tím středem povedlo se, ale ano. A pojmenuji, a už to není přímá čára, už je to přímka K. Dál přímka L má také procházet bodem C. Tak to se, myslím, povedlo trošku lépe. Zase natočím a zkusíme. Další třetí přímka, ta se jmenuje M, takže přímá čára. Prochází bodem C a pojmenuji, a je to přímka M. Tak další, takhle. Výborně. Přímka N. Také prochází. No a tady, kdybych rýsoval, tak už si ale překřížím ruce. Takže si to obrátím. To by se mě rýsovalo hodně špatně. Tak a tady narýsuji přímku O. Tak, která také prochází bodem. C. Měl jsem narýsovat pět přímek, ale já bych mohl rýsovat další, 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 další. No, asi by to potom bylo úplně tady zarýsované přímkami. Měl bych tady přečárané, přečáraný bod C, to označení, a to už by hezky nevypadalo. Takže tady jsem dokázal, že pět přímek prochází bodem C, ale já bych jich mohl opravdu narýsovat nekonečně mnoho příjme, které procházejí bodem C. No ale aby to trošku slušně vypadalo, tak je tady narýsovaných jenom pět a já jsem si opravdu dokázal, že jedním bodem nemusí procházet jenom jedna, dvě nebo tři, ale opravdu mnoho až nekonečně mnoho přímek.